Ahoj, zdravím vás. Udělala jsem další videjko k tvořivým balíčkům. Tohle je balíček sněhulák. Takže co v balíčku najdete? Je tam obálka se sněhuláčkem, takováhle. Pak samozřejmě základ na přáníčko z tvrdšího papíru. Pak tam jsou 2 skribukové papíry už nařízlý přesně na míru. Výřez z Big Shotu, hezky ozdobný, vypadá to hezky. Naražení sněhuláci, narazítkovaný. Pak nápis šťastné a veselé, hezky černě, aby to bylo takový klučičí víc. A máme tu ještě aršík na text, to patří dovnitř přáníčka, a 3D pěnové čtverečky. To, co ještě k tomu budete potřebovat, bez čeho se neobejdete, jsou malinkatý muštičky, protože budeme potřebovat vystřihnout tady ty sněhuláky, a pak pokud budete chtít vybarvovat, tak je fajn mít něco, čím to vybarvíte. A to jsou buď akvarelové fixky, nebo pastelky, nebo akvarelové pastelky. To, co se nemůže použít, jsou alkoholové fixy, takový ty, co smrdějí, protože ty by vám tu černou narazítkovanou barvu rozpily. Takže ty ne. Tohle je narazítkované ingoustem permanentním na bázi alkoholu, který právě vydrží i třeba nějakou vlhkost, když vy vybarvujete akvarelem a na bázi vody a chcete to třeba ještě rozmít nebo něco, tak to můžete klidně vodou na štětečku použít. Jako to snese. A s tím razítkem se nic nestane. Pokud byste použili ty alkoholové fixy, tak si to prostě zničíte, takže to ne. Barvy jsem říkala, já tady mám ještě černou fixku, to už je jedno kterou, protože to se používá nakonec a vlastně až se to vystříhne, tak se objedou ty hrany, kdo chce, že to už není úplně tak důležitý. Tak muštičky jsem říkala, a pak jsou volitelné ještě pomůcky, které budu dále popisovat, co se s nima dá dělat, a to je pinzeta, protože budeme mít malinkatý kousíčky, pak takováhle kulička, nebo stačí i knihařská kost, ničič papíru, rolátko, to vám všechno představím, co se s tím dá dělat. Uvidíte, jestli si to budete chtít pořídit nebo ne, nebo jestli to doma máte, tak to můžete vyzkoušet. A pak, aby nám tyhle pomůcky fungovaly, tak potřebujete buď nějakou měkkou podložku, já mám tady starou podložku pod myš, ale stačí vám klidně jeden list mousse pěnovky, jakýkoliv starší nějaký, nebo hnusnou barvu, jestli máte nějakou, co se vám nehodí, tak protože se to teda zničí, jo, protože vidíte, že to mám od dírkatý a tady trošku odlepila. Takže kdo má tuhletu pomůcku, to je rýhovací deska, k tomu patří vlastně tahle knihařská kost, tak se taky klidně hodí, ale není to úplně nutný, jo, ukážu dál. Takže teď postup. Postup je následující. První, co musím udělat, musím vystřihnout si sněhuláka. To znamená, jednoho sněhuláka si vystřihnu v celku a druhýho sněhuláka vlastně vystřihnu pouze mrkev a šálu. Protože pak to nalepíme takhle. Takže ta šála, která je líp natisknutá, narazítkovaná, tak tu si vystřihněte takhle zvlášť. A ta šála, co je trošičku hůř, ono se mi to tam občas stane, protože to je těžký domáčknout někdy. Já se budu snažit, aby byly obě dvě hezký, ale kdyby náhodou, tak ta nevadí, protože ji přelepíme. Jo? A můžete to buď nechat úplně takhle, anebo to vybarvit. Pak ještě nám tady zbývá tenhle ten malinký sněhuláček.
to je takový bonusek. To se mně líbilo jako ještě dozadu k tomu textu potom přidat. Tak, teď jak budeme vybarvovat. Já to vezmu jenom letem světa. Já jsem si vybrala, že teda budu dělat do modra všecko, ale samozřejmě hezky vypadá, i když uděláte do červena, jo? Vůbec to nevadí. Tak, já si tady udělám takhle barevný, naznačený, tady takhle. Vidíte, že se s tím nemusím moc dělat. Tady přidám ještě druhou modrou. Já doufám, že to je dobře vidět. Nejc tam křičí ty bílý místečka, ale zase ještě tady vrátím, protože nechci, aby to bylo úplně tmavý. Tak. A tady kliďo udělám každou jinou. To už je prostě na vás, co si vyberete. Tak, to mám takhle. Krásnou šálečku. Tady udělám na přeskáčku, kliďo. Tak, když se vám nebude líbit to natisknutý černý, tak není nic jednoduššího, než vzít tu černou fixku a dobarvit to. Já jsem to i tady udělala na té šálečce, protože prostě já tam musím něco vždycky ještě šáhnout. Tak, tady udělám nějakou čepici, tady trošku se snažím o nějaký stín. Tady ještě uděláme modrý knoflík, tady taky modrý knoflíky. Důležitý je nepřetáhnout. Takže uvidíte, co zvládnou vaše dítka. Pak tady to dám ještě zpátky tady. Tak, zbývá nám nos, nebo teda mrkev. Já ji dělám takhle nejdřív světlejší. Tady taky. A trošku tam dám teda, by to vypadalo. Stín, tady taky trošku stínu. Tak, no, jsem docela spokojená. Tak, teď na co tu černou fixku si vezmete takhle. Já doufám, že to teď bude vidět dobře. A jak jsem to vystřihovala, tak je tam takový bílý kraj, ta tloušťka vlastně toho papíru. A když to takhle přejedete, tak pak vůbec to není znát, když to je nalepený na tom obrázku pod. Jo. A ještě tady se mně nelíbí ten hrnec a já prostě ho chci mít černý. Tak udělám černý, je výraznější. Tak. A to samé na těch krajích. Všude se to dá takhle krásně objet. Je to ale taková precizní práce, takže buď to udějte vy, a ne, protože hrozí to, že ujedete. Takhle, že vám to sjede. Jo? Takže uvidíte, jestli to budou chtít dělat děti, ale aby si to neskazili. No. Takže nad tím trošku používat, anebo to neudělat. No, jako je to takový, kdo chce. Tak tohle máme. Už to tady dělat nebudu, ať to není zdlouhavý to video. Tak a teď vlastně už si můžu připravit, jak bude vypadat ten oblouček.
oblouček oválek a já si udělám takovýhodle krásného sněhuláka a nalepím si ho lepidlem. Tak a to je asi to, co jsem neřekla, že je nutný mít teda. Doufám, že to bylo jasný. Tak, tady použiju tu pinzetku, protože je to malinký. Nechce mi týct lepidlo, přestože jsem si ho připravila, aby teklo. To je vždycky tak. Když jsem se k tomu dostala, tak zase něco tam zaschlo. Tak, malinko lepidla. A položím si to hezky. Takhle. Posunu, jak potřebuju. Tak, mám nos. A teď šálu. Šálu si nanesu lepidlo takhle sem. A úplně do konce ne, protože já si to trošičku nazdvihnu, jako že to tak jako vlaje. Ale až to zaschne. Takže teď to bude jenom takhle. Vidíte tady, že je vidět to bílej kraj. Takhle už vidět není. Jo? Tak. Takže mám sněhuláčka, a který ho takhle nazdvihnu. Trošku tu šálu takhle malinko vohnu. A je to, takhle to vypadá, jo? Tak, ujistím se, že mi nikde nevytýká lepidýlko, protože to by tam zůstalo lesklý. No a teď přijdu na řadu ty 3D čtverečky. Takže takhle nešetřím. Tak. Takhle to mám. Odloupnu chránící papír. Dám si hezky doprostřed toho oválku. Tak, zvednu zase tu. A mám připravený předek na přáníčko. Mám připraveného sněhuláčka. Dovnitř přáníčka můžu si rovnou připravit i nápis, který já si teda dám na 3D čtverečky, ale vy si to můžete potom klidně rozmyslet, až když to budete dokončovat, to přáníčko, jestli se vám to nezdá hezčí na placato. Takže já si to jenom připravím, ale vy můžete až na konci, je to jedno, kdy si to udělám. Tak, teď, co můžu udělat ještě s těma obdélníkama předříznutýma. Ten menší je dovnitř, ten větší je ven. A já vám teď ukážu 3 možnosti, jak ozdobit ty hrany. Tak, můžete vzít knihovací desku a úplně obyčejně, buď tou kuličkou, tady tou, nebo knihařskou kostí, si takhle do kolečka udělat takovýhle zářezy, který můžou být klidně i dvojitý. Jo. Bohužel na tom, já jsem asi mimo záběr, teď už snad budu. Dobře. Bohužel na tom papíře barevným to až tak není výrazný. Ukážu to tady na kousku čtvrtky, jak to vypadá. Když se rozhodnu, že to bude 2krát, tak si udělám ještě tady,
Tady. A čtvrtá strana. Tady. Tak, pak to vypadá takhle. Můžete si rozhodnout, že to bude vypadat takhle, pak to musíte udělat zhrubu toho papíru, ale dobrý, takže to máme. Jedno ozdobení. Druhý zdobení je ničič papíru, ten vám udělá takovýhle okraje, to já mám moc ráda, to používám často. Tak ten okraj vypadá takhle. A úplně nepotřebujete nutně mít ničič papíru, stačí vám takhle nůžky. Dosáhnete téměř stejného výsledku, nebo úplně stejného výsledku a nemusíte mít ani malý nůžky, můžete i větší nůžky, prostě který zrovna máte po ruce. Není to vůbec důležitý. Tak. A pak je ještě další možnost a to je to rolátko a to vám udělá falešní šití. Jo, takhle to vypadá. Já to teď udělám v rychlosti. Tady si pomáhám, že to mám úplně přesně. Ale kdo nemá rýhovací desku, tak to jde úplně skvěle i na téhle. Si vemu ten druhý papír, který je dovnitř. Normálně buď takhle od ruky to udělám. Musíte trošku přitlačit, aby to bylo výraznější. Vůbec nevadí, že jsou tam nějaké nerovnosti. Když šijete na stroji, taky občas to není úplně přesně rovno. Tak takhle to vypadá. Z druhé strany takhle to vypadá. Když to ukážu na tom papíře vzorovým, tak to vypadá takhle. Jo? Tak. To máme teda připravený papíry. Já si je teda otrhám ještě, protože se mně to líbí. Ale udělám to fakt jako strašně rychle. Není potřeba, aby bylo obrovské to video. Tak. Jak moc to odtrháte, je na vás. Začněte nejdřív mírně, přidat můžete vždycky. A vidíte, když spěcháte nebo se do toho vysloupřete, tak to můžete roztrhnout. Takže trošičku nad tím přemýšlejte. Vždycky to udělá takovýhle chuchvalce, ty mi nevaděj. Tak, tohle je větší, takže tím začneme dopředu. Tak, takže tenhle ten aršík si zezadu nanesu lepidlo. Tak, já používám ráda tohle lepidlo, nebo PVA lepidlo, Tacky Glue, taky máme na krámě, ale můžete použít prostě, jaký chcete. Dobře drží i kores, když nešetříte, to je tuhý lepidlo zase. Dají se použít i oboustranně lepící pásky, ale bacha, ty jak nalepíte, tak už s tím nehnete. Tohle přeci jenom, když se vám na tu první jako pokus se vám to podaří trošičku nepřesně, tak ještě vidíte, jak s tím můžu hejbat. Ještě si můžu milimetřík sem tam s tím chviličku hrát. Nemoc dlouho teda. Tak, mám udělaný takhle vnitřky. Vidíte, že tím, že jsem trošičku přidala jako dovnitř nějakou vejšku tou hranou ozdobnou, se to malinko otvírá, jo? Takže s tím je potřeba počítat. Tak, potom mám připravenýho sněhuláčka a já to budu chtít takhle a takhle. Takže podle toho to nalepím. A teď mám zase možnost, že buď ještě zezadu nalepím teda 3D čtverečky, které se mi teď schovaly. Tady. A já myslím, že by to vůbec nevadilo, takže zase to nalepím buď takhle nějak po obvodu. Dobrý je teda i doprostřed, aby se vám to nepropadlo. Tohle je minimum, co je potřeba, jo? Když tak dejte víc. Tak zase to všechno oloupeme. No, já vám v tom balíčku jsem vám připravila čtverečky, ale existují i pásky 3D pěnový, jo.
To by se blbě stříhalo, tak jsem vám tam dala čtverečky, to je jednoduchý. A děti, jestli to budete dělat s dětma, tak oni mají malinký prstíky a jde jim to mnohem líp než nám. Takže se vůbec toho nebojte. Tak, teď doufám, že se trefím tak nějak doprostřed a malinko vejš, protože dole budu mít ještě ten nápis. Tak, takhle hezky si to nalepím, trošku takhle zvednu ty kraje, odloupnu si nápis. Tak nějak jsem to tam dala velmi lehce, abych si s tím ještě mohla hrát. Tak to je asi tak ve prostřed. Tak teď to přimáčknu a už to drží. Jo? Už to drží. Tak, co nám ještě zbývá? Zbývá nám ten aršík tady dozadu. Ten zase můžete si ho projet. Já ho možná projedu, aby to bylo trošku zajímavý. Nevím, kde teď jsem s kamerou. Tak. Mám to trošku ozdobený. Zase použiju lepidýlko. S tím lepidlem šetřete, ne, že vám to bude někde téct, protože jinak vám to vyteče kolem a bude taky upatlaný, takže méně je více tady v tom. Tak, máme nalepeno a budu potřebovat ještě tohohle malého šmudlíka. A já si ho dám třeba takhle sem. Tady napíšu krásné Vánoce vám přejeme. A tady mám hotovýho. Tak, když to mám hotový, tak můžu strčit do obálky. Vždycky to dělám v obráceně, abych si nevytrhla ty věci, co jsou vyvýšené. Tak, a můžu napsat babičce, dědovi nebo někomu, prostě komu chci. Tak doufám, že se vám to povede. Ahoj!